Ahoj děti. Strana nadepsaná hvězdička 2 je zakončena pátým cvičením, které ano, říkáte to správně, vypracujete samostatně. Tak prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, už to máte hotové. Tady jste si zadání museli přečíst, jinak byste opravdu nevěděli, co máte dělat. Takže co tady je napsáno? Nakresli mámu. Takže jste začali kreslit svoje maminky. Nebo... No a já nakreslím také, ale já moc kreslit neumím. Takže já ty ženské a dívčí postavy kreslím všechny tak nějak stejně. Tak. Takže je to takhle. No, možná, že se smějete. Já to opravdu lépe neumím. Dělám to nejlíp, jak můžu. Takže já jsem nakreslil mámu a vaše obrázky jsou určitě daleko krásnější.